Co se týká rizik a nejistot, tak bankovní rada vyhodnotila rizika, prognózy a nejistoty výhledu jako spíše proinflační. Rizikem v tomto směru je pomalejší odeznívání zvýšených inflačních očekávání, což by se při napjatém trhu práce mohlo projevit ve zvýšených mzdových požadavcích. Dalším proinflačním rizikem je vyšší než předpokládaná setrvačnost růstu cen služeb a přerušení dezinflace u obchodovatelných statků. Tak ta dezinflace doposud vyplývala zejména z odeznění problémů na straně nabídky. Na delším horizontu je proinflačním rizikem zrychlení tvorby peněz v ekonomice, plynoucí z nadměrné úvěrové aktivity na realitním trhu. Z toho by pak mohlo pramenit to, že vzroste inputované nájemné, což je důležitá složka jádrové inflace. Naopak, teď rizika směrem k nižší inflaci, jaké jsme vyhodnotili, je to pro nás výraznější než očekávané zhoršení globální hospodářské aktivity a výkon německé ekonomiky. Nejistotou výhledu pak zůstává budoucí nastavení zahraniční měnové politiky.